Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím. Vítám tady zrozence od 17. července do 6. srpna. A podíváme se, co vám chtějí karty sdělit tomu nadcházejícímu měsíci. Uvidíme. Nevím proč, mám takový dojem.
protože tady vidím toho velekněze, tak ho vidím, že je zavřený v tom skafandru. A nevím, proč mám dojem skrze tuto kartu, že vlastně on rozepíná ten svůj zip. Jo, že toto mi připomíná jak jednu část toho jeho skafandru, kterým dával ochranu. A on najednou z toho skafandru vystupuje. A jsou tady dvě děti, které... jsou to tři děti. Jedno, druhé, třetí. Tři děti, které tu má na starosti ta velekněžka císařovna, protože to je obecný výklad, může to být maminka, může to být mladá maminka, může to být jakákoliv osoba ženy jako v různém časovém rozmezí, může se starat babička, stejně jako maminka, stejně jako nejstarší dcera se může starat o děti a podobně. Do té doby, nebo do určité, no chodíme říct do té doby, tu stál velekněz jako ochrana a najednou on vylézá z toho skafandru. Zdá se, že mu do toho skafandru něco zalétlo. A něco z té negativní energie a on, je to jako vosa, která mu tam vlítla a on z toho skafandru musí nutně ven, musí z něj vylézt. Takže tyto děti a tato žena ztrácejí svoji dočasnou ochranu. Chodí mi říct, že vlastně ta ochrana byla pouze dočasná. Byť si mohla ta žena myslet, že je tam na pořád. Není. Teď tu ta žena stojí a tak jako volá do světa, jaká nespravedlnost se jí stala. Jak prostě jí opustil. Jak prostě jí v tom nechal. A vzdaluje se vlastně těmito prohlášeními od toho velekněze. Přičemž mi přijde, že mák, který stojí na spodku, je něco jako motýlem, je něco jako motýl, který se zrodil z té kukly. Ten velekněz musel vylézt z toho skafandru. Konec konců mu tam vlétla ta vosa, která ho popíchla k nějakému novému začátku, k nějakým finančním možnostem, přáním, tužbám. A on teď vlastně objevuje svoji velikost, svoji krásu a té ženě to strašně vadí. Protože ona už ho tam měla jako napasovaného do té role toho živitele. Ty mě tady máš živit, ty mě máš nosit peníze. Skoro to vypadá, jako když ta žena nevydělávala. Já netvrdím, že ta žena je na mateřské. Je možné, že je na mateřské, pak má mateřskou a měla pocit, že jí ten muž bude dávat tu ochranu. Ale bohužel z vyšších záměrů, svěřený úkol, vyšší odpovědnost, vagavěl, z vyšších záměrů se tady ty plány mění. A ta žena je s tím jako hluboce v nesouladu. A mně chodí říct, že já ji chápu. Já chápu její pocity, ale to, co se tady čistí v té prostřední kartě, ten její vztek, to není její pocit. To je, jak to říct, její kalkul. Někdo jí vzal to, s čím kalkulovala. Ona kalkulovala s tím mužem. Ona ho vmanévrovala do nějaké pozice, ve které nechtěl být nebo nemohl být. Kdyby tam zůstala v klidu, nic nevymýšlela, jako představuje ta čepička, nic nevymýšlela, tak ten muž tam mohl dál být. Ale protože ta žena nad něčím přemýšlela, s něčím kalkulovala, tak tam musela přilétnout ta vosa. Přičemž tomu muži to jako nedělalo dobře. Jako jeho cíl nebylo, aby tam vlítla vosa do toho jeho skafandru. On by tam v klidu dál byl. No, ale má vyrazit na novou cestu, která mi přijde, že je dost zpěsila. Jakože ta vosa ho štípla pěkně, je opravdu vyskočil a utíká, co to jde. Mně přijde, že ta žena tady je úplně jako konsternovaná z toho, co se vlastně stalo. A i mi přijde podle té pětky mečů, že ona tam stojí a najednou s hrůzou zjistila, že děti jsou pryč. Manžel je pryč. Já jsem tady sama. Všichni mě opustili. Jo, taková ta energie údivu.
jak se to mohlo stát. Možná, že to jako až přeháním, jenom, ale aby to bylo jasné, to, co říkám, abych tady nezůstával někde na pomezí a cítím, že se to někoho může dotknout, ale není to tak jako myšlené. Je to tady jenom vyjádřené čistě pro lepší pochopení. Nesoudím ani ženu, ani muže, ani děti, jenom se snažím pojmenovat to, co v těch kartách vidím. Dobře. To je ten obraz. Proč ty děti odchází, se tady neříká. Možná jdou na školu, možná, že už jsou dospělí a vyklouzávají spod křídla té matky. A protože to je obecný výklad, je docela dost možné, že stojíte na té cestě s těmi dětmi někde jinde. Konec konců tady si velekněžka hraje s dítětem, které je ještě malinké. Tady už máme děti trošičku větší. Takže tady skutečně můžou hrát roli děti malé, odrůstající i dospělé děti. V každém případě tady vzniká vzdálenost mezi partnerkou a partnerem. Já mám dojem, že největší strach, který ta velekněžka má, je, co budu dělat. Ona totiž jako zapomněla na svoje sny, na svoje touhy, na svoje cíle. A spíš bych řekl, ani ne tak na své sny, jako na své cíle. Profesní cíle. A teď tam stojí jakože, co teď jako s nima zmůžu, když nejsem v pozici, že bych si mohla vyskakovat, sotva mám na nájem třeba ku příkladu. Ta karta ale hovoří něco o vnitřním nastavení. Jakože já můžu mít cíl. Nikdo neříká, že ho ale musím dosáhnout během jednoho roku. Já za tím svým cílem můžu jít třeba 10 roků. Ale to, co tu ženu tady nejvíc konsternuje, je to, že nemá ten cíl. Že v tom jako lavíruje. Takhle, žena nemusí vědět. Žena může plynout, to my víme. Ale tady je lavírování. To není plynutí. Tady ženě chybí nějaký vyšší smysl. To je to, o co přišla. Vyšší smysl, který vkládala třeba do těch dětí nebo do té péče a najednou je to už pryč. Ať už z toho důvodu, že ji opustil partner, nebo že děti odešly, nebo že se dostala přirozeně do dalšího cyklu. Nicméně ta energie toho zipu je tu nejvíc překvapivá. Takže mně přijde, že to je velmi rychlý proces, takže ten květen vám velmi rychle ukáže, milí radci, s čím jste jako nepočítali. Takže vám přeju, abyste měli hlavně pevné nervy, protože ty pevné nervy vám můžou ujet. A to by byla škoda. Zkuste to brát jako vítězství. Jakože to je vlastně dobře, že se to stalo. To vám může pomoct překlenout to nepříjemné jako období nejistoty. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.